Intermarium as a term. Začněme tím termínem intermarium. Je to mezi moři, což je jednoduché odvodit, ale můžeme se ptát, o jakých mořích mluvíme. Ta moře by byla Baltské moře a Černé moře. Kdybyste si představili tu zemi, která se rozkládá mezi Baltským mořem a Černým mořem na jihu, to by byla celá plocha, o které vlastně hovoříme, střední, východní Evropa. To je vlastně to téma, které se snažíme rozvinout. V předchozích přednáškách jsme mluvili o dobrých termínech, které já bych taky rád zmínil, ale ta různorodost možností, které můžeme brát v potaz, když se zamýšlíme o střední Evropou a vlastní významy a vývojem, vývoj těch termínů. V té první přednášce bylo něco, co se... co bylo jako subverzivní koncept nebo pojem střední Evropy. A v tomto případě se budeme asi bavit o velmi subverzivním tématu. Nepochází ani z 19. století nebo přelomu 18. a 19. století, ale přichází z myšlenky polského aristokrata, který žil v exilu v Paříži, byl potrestán za to, že se spříčil ruské nadvládě. On sformuloval teorii, koncept těch sjednocených zemí Intermaria. Cílil na vytvoření rovnováhy v politické moci v Evropě a zase bylo to proti Rusku, samozřejmě. Budu citovat jednu jeho myšlenku. Rozšířením moci na západ a nedosažitelné ze severu a z východu Rusko se stává stálou hrozbou Evropy. To bylo v roce 1930, ale to bylo vlastně, to se týkalo toho Intermaria. A vlastně bylo to za účelem získání nezávislosti Polska. On věřil, že všechny menší národy, které žili v této části Evropy, jediný způsob, jak získat nezávislost, je vlastně vytvořit nějakou alianci proti Rusku. Teď přeskočím. Nebo ještě jedna důležitá věc. On také se odvolával na Jagiellonskou dynastii a tady vidíme vlastně 15. století, pozdní 15. století. Bavíme se o Jagiellonsích, kteří kdysi vládli zemím Litvy a Polska a část Českého království a Maďarského království. Můžeme říci, že pojem Intermaria má kořeny už v tom 15. století, což je podle mě velmi zajímavé. Tehdy by nikdo tento termín nepoužil. Teď se dostáváme k dalšímu Polákovi, který se řídil touto myšlenkou. Vybral jsem si ten obrázek, protože jsem chtěl se soustředit na ten knírek Josefa Pustovského. Podobá se Tomášovi Garrikovi Masarykovi. Myslím, že by bylo dobré hlouběji proskoumat. A on měl fixní myšlenku nazvanou
prometeismus. Zase je to něco proti Sovětskému svazu, proti Rusku, a kdy vlastně revoluce, bolševická revoluce v Rusku se stala bolševickou hrozbou. A chtěl mít dostatek moci, aby mohl se vlastně pustit do boje proti komunistickému Rusku. A zase chtěl vybudovat něco, co by bylo založeno na té myšlence toho Intermaria mezi Polskem, Ukrajinou. Bylo to, by to znovu zrození polsko-litevské monarchie nebo nedávno polský prezident na začátku jeho volebního období mluvil o možnosti Intermaria. Všimněte si, polský prezident stojí za rukou Baracka Obamy. Tady je možná lepší obrázek. No, tady to je prostě plné zveřejnění. Polský prezident měl tu myšlenku, že by se vrátil k té myšlence Intermaria. A byla to ta populistická moc, která dneska vládne v Polsku a i v Maďarsku. Oni, jim se to velmi líbí, tato aliance ve střední Evropě, na místo vlastně žádání západu o pomoc. Je to něco na způsob Vyšehradské komunity. This is like semi-political, more of a cultural alliance. Je to více kulturní než politické. Ti, kteří získávají větší a větší moc ve střední Evropě, se snaží vybudovat politickou moc, která by pomáhala vlastně například v nedávné válce, nebo ne tak nedávné válce na Ukrajině. Jenom stručně bych to chtěl dokončit, tak ten přehled. Citátem Edwarda Lukase. Historie nám ukazuje, že Polsko, největší touha Polska pochází z jeho odhadované síly, nebo přeceňování jeho své síly. Proto si může polský prezident myslet, že by byl vůdcem aliance, která bude čelit Rusku. Ale teď se pokusím vysvětlit více v té další části. Teď je zpátky té otázce, proč bychom si vybrali tuto myšlenku pro výstavu. Tady vidíme další variantu Intermaria. To myšlenka té výstavy by kombinovala vlastně tu utopickou vizi spojené střední Evropy s konkrétními umělci z těchto středoevropských zemí. A to by vlastně proskoumalo možnost, příležitost najít nějaké vazby, nějaké jiné další příležitosti a najít myšlenky, nebo najít význam, jak se začlenit do těch politických témat. Z knihy, kterou napsal Bukovský, vlastně byl to článek Řeč pospolité, vítězné mocnosti. Byla by to alternativní historie. Tady je to vlastně Polsko. Unfortunately, I had to, in order to
present the subject well, but nedokážu to dobře prezentovat tento předmět, ale je to často just ironické. So in Czech Republic, Zvečenská Žemovit Štěrek, what a beautiful name. Žemovit Štěrek je jméno autora. Bringing up the alternative story. What if we won the war in 1939 co kdybychom instead of 1945? Vyhráli, v roce so we can skip all of the war trauma, and we can also we can also forget about můžeme all the guilt we have and vinu, all the reasons viny, of our failure, důvody, which is of course našeho war, neúspěchu, the damage that it válka, caused, the communism, ty škody, které all to these things. Bylo, všechny tyto věci, a long list of things that Poles would seznam, like to treat as as an answers on, a vlastně je to, jsou to odpovědi na otázky, proč nejsme tak úspěšní, jak bychom měli být. So in the book we can read about v té knize se dočteme například o nové zemi, nové alianci, která vznikla v roce 1940 jako součást Německa, což samozřejmě ta slovanská část Německa, která se stala závislou na Polsku. Bavíme se o celé té východní části, která bývala slovanská v 11. století. A teď už není důvod to vlastně spojovat s Polskem. Štěrek nám vlastně poskytl tuto představu oddělení části Německa. To say the jak bych to řekl as some kind of jako ča, jako druh, jako takový něco jako missing the word the nemůžu najít to slovo the afterward outcomes. So jakoby výsledky té války, jako výsledek, důsledek války, což je kombinace zemí, vidíme Bulharsko, Rumunsko, tady jsou různé možnosti, jak bychom vytvořili tvar toho intermaria, ale vlastně reprezentuje region střední Evropy a není to byla by to vlastně pevná hranice a věděli bychom, some border conflicts, pořád můžeme očekávat, že by byly konflikty na hranicích, například v případě Ukrajiny. Ta vlastně taková odrážka, kterou bych, nebo něco, co bych vytkl v tomto místě, nebo Štěrek, co bych chtěl vytknout, i kdybychom to dokázali, kdybychom vybudovali tuto alianci, ta aliance by se rozpadla, Intermarium by nefungovalo a byl by to neúspěch. Důvodem je takzvané o všeobecná nemožnost. Použiju polský překlad. Je to term, který Viktor Gombrovič použil v knize, kde zkombinoval velkou středoevropskou kulturu, na kterou jsme pyšní, jen je to naše dědictví, ale není pochopitelná, nemůže být propagována na západě. Jsou to obecné nemožnosti. Je to obecná nemožnost. Můžeme z toho vinit vlastně toto namísto, abychom přišli na to, proč to nefunguje, proč nejsme tím impériem, proč nejsme západní demokratickou strukturou, jak bychom chtěli být. To je důležitá věc, ve kterou já které věřím, a pak ještě, abychom pochopili lépe neúspěch projektu Intermarium a jakékoliv kombinace nějaké ukotvené pozice mezi v té střední Evropě, jako je to prostě neustuchající argument, je to nedostatek, nedostatek způsobený, jak Solvain to napsal v knize Fantomové tělo krále, ten nedostatek,
On velmi konkrétně nastěňuje důvod, proč nejsme Západem, proč se Evropa rozdělila mezi Západ a Východ a samozřejmě nevrací se k Teheránu nebo k Jaltě, ale chce najít kořeny těch rozdílů a ty jsou ekonomické. Ekonomika. On vlastně pokryl velkou, tím výzkumem velké období a rozdíly vlastně se začaly objevovat v 15. století a tyto rozdíly vlastně byly už vlastně v tom latinském systému, vlastně to byla ta nižší vrstva Římského impéria, Římské říše. Když se podíváme na mapu Římské říše, tak je to vlastně na východ Říma, ale i polský král, český král a vlastně byla to součást země v Evropě. Vlastně na ty se to nevztahovalo. Proto ten král měl dostatek moci, aristokraté získali víc a víc moci a snažili se neumožňovali městům, aby se rozvíjela, města se nerozvíjela a tak dále. Ekonomická situace from 15th century until 18th století do 18. století brought really like wall of differences. Vlastně v té době se zvětšovaly rozdíly. A lot of backwards issues were byla tam spousta věcí, které nás the West was going for better brzdili. Was going for a better future. So these are the two terms that to byly dva hlavní pojmy, které jsme používali k tomu, abychom vytvořili koncept naší výstavy. And when we had this one, we wanted to chtěli jsme také vytvořit mapu jednotlivých termínů a umělců. I když to je trošku špatně vidět, tak vám to povím sám. Měli jsme určité teritorium, kde jsme vymezili Intermarium, bylo to Baltické moře a Černé moře. Řekli jsme si něco o historii a terminologii, jak to bylo s politikou, s kulturou a s analýzou. Zahrnuli jsme mýty o historii, kterou tak rádi zkoumáme a představujeme si různé scénáře. Mohli jsme vytvořit nějakou jednotu, nějakou nadnárodní společnost a tím bychom žili v nějaké lepší společnosti a země. Co se týká politiky, můžeme se zaměřit na dnešní situaci. Imigrační krize, Evropská unie není tak jednotná jako dříve. Vznikají nová populistická hnutí v Polsku a v Maďarsku. A tím bychom mohli začít. Odtud bychom se mohli odrazit. A co dějiny? Najít nějakou společnou půdu, na které bychom mohli stavět a kterou bychom mohli sdílet. A také vizuální kultura. Co by tedy mohlo představovat Intermarium? Co by mohla být naše výtvarná identita? Pracovali jsme s několika umělci a vytvořili jsme takovouto výstavu. Zde vidíte pár obrazů. Toto je obraz s názvem Futura. Je to velice zajímavý kousek, protože když se zaměříme na možnosti, které nám přináší nová země, tak to můžeme vidět například Habsburskou monarchii, která vytvořila nový stát a nový koncept Evropy. A také námi proklínaný svaz Sovětských republik. To byly dvě témata, na které jsme se zaměřili v naší výstavě.
Chtěli jsme se také zaměřit na moderní umění a na texty, které vytvořil Piotr Piotkowski, což byl polský teoretik umění, který vytvořil novou uměleckou historii, která by byla horizontální a nerozdělovala by východ a západ, ale vycházela by z střední Evropy a stavěla by na stejnou úroveň jako západní Evropu. Musíme si také uvědomit, že skupina umělců Irwin, kteří pocházejí ze Slovinska, byla mezi prvními, která dokázala zmapovat identitu svého regionu a dokázali publikovat umělecká díla, která se objevily ve východní části Evropy a snažili se zdůraznit, že neexistovala žádné rozdíly mezi východem a západem, i když samozřejmě zde byly rozdíly. A vidíme, že tady byla jistá diskrepance, ale oni se ji snažili změnit v něco, co by mohlo být společné. Mám tady ještě pár obrázků z exibice. Je to například Je čas na nový stát, umělecké dílo, což byl billboard, který se nacházel, který jsme umístili v Praze u příjezdu do Prahy. Také skupina Rafani je skupina umělců a říkali jsme si, že když už se zabýváme jednotnou zemí, tak budeme také tvořit jednotlivé skupiny umělců. A jak je možno zasadit do kontextu. Rafani and the teaser for the broadcast movie. To je obrázek Rafanu. Nyní vidíte další obrázky. Another examples of dalším významným time for new state umělecким dílem by Irwin, which already it's a ongoing project that was already skupiny Irwin London in Lagos, už ho představovali v Londýně, v Lipsku, v Moskvě. A byla to další kapitola v jejich tvorbě. Poté se můžeme zaměřit na další dílo, které se zaměřuje na vizuální jazyk. Chceme vyjádřit vizuálně zcela nový jazyk. Tento obraz je od Pavly Malinové. Vidíte zde pár symbolů a tvarů, které vám mohou připomínat buď znak svastiky, Davidovu hvězdu nebo sluneční soustavu, takže se vše odvíjí od mytologie. Také jsme do naší výstavy zařadili, i když to nevystihuje zcela náš záměr Immertariu, obraz od ruské skupiny Chto Delat a ukazuje tento obraz dominantní sílu a obhajuje partizánský boj mezi jednotlivými skupinami. There was also a movie by také grupa byl vytvořen film od skupiny Azor, což byly což bylo období z Rakousko-Uherské říše a zaměřovali jsme se na bývalé hlavní město, Vídeň, a v celém filmu se mluví latinsky, takže se zaměřujeme na nostalgii a na starou lingua franca, která byla v té době velmi rozšířena. Je to trošku směšné, když si představíme, že nyní je tento jazyk skoro mrtvý.
the zen by Chto Delat and two cycles two pieces dále vidíme dva obrázky od Svatopluka Metitachu with Soviet Union and kind of nostalgia we have after Soviet Union. Sovětský svaz a nostalgii k tomuto svazku sovětských republik. Nyní máme od dále máme obrazy od skupiny Malá Varšava, která se snažila vytvořit jakýsi tvar, with an idea as it could become a channel for some ideology jako however it's just kanál ideologie ale jedná se spíše o otevřenou formu umění a zobrazuje to co jsem říkal dříve že umění provide some ideological or možností vyjádření ideologie a politických směrů. Another few things that I would assume are quite important in this case. Ještě bych rád zmínil pár důležitých věcí. Urge to go for retro futuro. V poslední době se často zaměřujeme na retro a na futuristické věci. V minulosti se snažíme najít nějaké zajímavé motivy, které by nás mohly motivovat k reflektování futuristické budoucnosti, která by byla lepším světem. Je to spojeno se střední Evropou po roku 1989 a po transformaci Polska i Československa a rok 89 má jiné názvy, ale představuje tu samou ideu, i když někdo může interpretovat různými způsoby. Když jsem o tom diskutoval s druhým kurátorem, tak jsme se zaměřili na to, jestli vůbec máme toto reflektovat nebo ne. A vznikl termín, který jsme převzali od Jurgena Habermana, což byla revoluce. A místo toho, abychom se nějak snažili importovat status quo ze západní Evropy a snažit se zapomenout na komunistickou minulost, tak bychom se a snažili jsme se vyrovnat kapitalismu. V tom jsme ale neviděli nějakou lepší budoucnost. That we knew from the West, the pattern ze západu jsme se snažili převzat a vyrovnat se nějakému schématu a vyrovnat se tak těmto zemím. Další termín, který bych zmínil, který jsme převzali od Borise Groizmeho, což byl ruský teoretik, je prekomunismus. Komunismem jsme chtěli dosáhnout toho, co se stalo před samotným komunistickým převratem. Chtěli jsme transformovat všechna traumata a očistit se od sovětských nápadů a ideí, které byly často podvodné. A chtěli bychom se vrátit do předkomunistické doby. Ale zapomínáme na to, že Evropa v tomto období byla hodně diverzifikovaná. Když se zaměříme na 90. léta, poté, co padl komunismus a docházelo k ekonomickému růstu, i když já už si to tak dobře nevybavuju, bylo zde hodně politických diskuzí a převratů. What is significant for the 90s is the ale hlavním znakem 90. let and I think that je to, že vznikala národní identita jednotlivých zemí a obrovský ekonomický růst a doháněli jsme catch up with the západní West, země. At least in terms of the economical level. Alespoň co se týče z pohledu ekonomického. The nationalistic concepts are coming back. That's why
koncept národní identity se nám vrací. A o tom je také Intermarium, což by měla být platforma pro nápravu budoucích vztahů mezi těmito zeměmi a mezi Ruskem. That is why we can observe this anti-immigrants. Také můžeme pozorovat proti imigrantské tendence v zemích střední Evropy. That's the reason the countries are so keen on re-enacting. To je jeden z důvodů, proč se tyto země chtějí sjednotit. Some kind of independent. A proč by měla být Evropská unie silnější? Ale tyto země zůstávají silné, i když jsou jenom čtyři. Už se pomalu blížím k konci mé prezentace a proto bych chtěl ještě zmínit ještě jednu věc. Naši exhibici jsme se rozhodli uspořádat proto, že jsme viděli podobu mezi problémy, které nás pálí dnes a problémy, které by mohly být v další budoucnosti. Mohla by na okrajích Evropy je válka a mohli bychom použít tento koncept jako zrcadlo, na kterém bychom mohli pozorovat vlastní odraz. A jedním z důvodů, proč jsme se zaměřili na právě toto téma z různých témat, která se nabízely, která se odrážejí v současném umění, je ten, že takto dekonstruovat a rozložit toto téma je jedním ze způsobů, jak přijít na to, že subverzivita těchto témat se rozvíjela.